Život je schopnost vytvářet, udržovat a rozvíjet podmíněné reflexy. Smyslem života jednotlivce je splodit potomky, smyslem života kolektivu je udržet se naživu. Filozofie a umění nás učí vnímat realitu individuálním způsobem, takže se může stát, že stejnou věc vidí dva lidé naprosto různě. Mohou se přitom pobavit, ale na zdraví, na spokojenosti a na délce života jim to nepřidá. Ekonomika, politika, náboženství a etika se nás snaží přesvědčit, že smyslem života je ekonomika, politika, náboženství a etika. Meditace je duchovní činnost, při které se člověk snaží prožívat přítomnost, uvědomit si sám sebe a prostřednictvím speciálních technik v sobě buduje a upevňuje podmíněné reflexy. Všechny tyto podmíněné reflexy musí být důležité pro život. Pomocí meditací lze zastavit stárnutí a dosáhnout nesmrtelnosti. Vizualizace je projev potlačeného přání. Pokud chcete ve svém životě něco změnit, využijte síly rituálů a digitálních amuletů. Všechno, co je pro život důležité, probíhá v cyklech. Díky cyklům se dobré a užitečné věci nezmění ve stereotyp. Díky meditacím spojeným s prožíváním, vnímáním a poslechem určitých rytmů se může tělesná regenerace změnit v nikdy nekončící cyklus. Dávní alchymisté dospěli k názoru, že harmonie povýšená na nesmrtelnost se dá dosáhnout pouze jediným způsobem – sloučením jinového a jangového principu neboli sloučením ohně a vody. Výsledkem byla ohnivá voda, neboli osvícený duch. Stav, kdy ke sloučení z jakéhokoliv důvodu nedošlo, se nazýval hřích. Hřích znamenal netrefit se, nebo také minout střed. Nesmíme si ale představovat střelce, který se snaží trefit vzdálený cíl. Cíl byl obvykle tam, kam si člověk automaticky ukáže, když říká já. Uprostřed hrudi. Symbol srdce znamená iracionalitu neboli emoce. Netrefit cíl v tomto smyslu znamenalo používat při rozhodování pouze rozum a vynechávat intuici. Hříchem je tedy nepoužívat při vnímání reality cit, což se v naší blahobytně pospolné společnosti stává naprosto běžně.
námi zameditovat, dívejte se, poslouchejte, na nic nemyslete, nic si nepředstavujte.